Vítejte u hry Heat Signature, jmenuji se Mephist a dnes vám představím tuhle hru. Hra je od vývojářů Suspicious Developments, kteří mají na svědomí například hru Gunpoint. Hra vyšla 21. září tohoto roku. O čem hra vlastně je? Zhostíte se role v podstatě osvoboditele vesmíru, nebo kusu mlhoviny, osvoboditele. Spíš podle toho, co děláte piráta, ale budeme říkat osvoboditele. Tak, co první, se asi můžeme pustit tutoriál. Tak. Prásk. Byli jsme vystřeleni z lodi, v podstatě nějaký příběh ticho vypráví o téhle mocné válečnici z ocelu. Mocná princezna z ocelená v šáru bitev. Která v podstatě chce jít do důchodu, ale ještě než do toho důchodu půjde, tak se musí pomstit, no prostě jako klasika, je to tutoriál, takže to asi jedno. Tak tohle nás nezabilo, tohle se pro nás přidala naše vlastní loď, která by the way vypadá strašně stylově. Tak a musíme doknout zpátky do té lodi, kde jsme byli vyhozeni, tak. A stojí na místě, to snaží to bude. Tak, jsme na lodění. Tak jasně, klasické VASD. A musíme zabít tady pilota v jeho pilotovacím křesle, dejme tomu, jak to pojmenovat. Ale je tu problém, je tu zamčeno a klíče tady. Jak se tam můžeme dostat? Tak, pouzem si hru. Pauzování hry je taková hlavní devíza týhle z té hry, je to opravdu hodně taktický, tady tohle je tutoriál, takže tam se asi moc neukážeme ten potenciál samotné hry. Máme zde zbraně, které se máme na lodi a může se je naprotit přímo k sobě. Tak to je nějaký facebreaker, fakt nevím jak to přeložit. Drtičksicht, fakt nevím. A můžeme si naprotit klíč, co máme v rámci tutoriálu. Tak, jasně. Equipneme si to na levý míšítko a postavíme se semhle. Tak. Když míříme jakoukoliv zbraní, ať už mílíčkem, nebo pistolí, nebo čímkoliv, tak se nám vždycky zpomalí čas. A vlastně flákneme ho. A když to spacenem, tak se nám zastaví úplně a můžeme si promyslet, co uděláme. Ano, vezmeme si jeho zbraň, můžeme samozřejmě vzít jeho tělo, schovat ho a tak dále, záleží mi se od mise, jak je potřeba to hrát stealth. Tak jo, potřebujeme klíč číslo 2, ale k tomu se v podstatě nemůžeme dostat, protože je za těma dveřma. Takže jak to uděláme, equipneme si zbraň, postavíme se sem, jasně někam namíříme kamkoliv a vystřelíme. V podstatě nepřátelé ten výstřel přiláká a budou to prozkoumat velmi moudře, tak. Plesk. A mám klíč 2. Ano, spustil se alarm. S tím, že pokud do 83 vteřin mise od mise opět ten alarm může být stanovený na 15 vteřin, nesplním tu danou misi, například ukrást něco, zabít někoho nebo něco, tak mě zajmou a mise nesplněná. Nebo mě možná i zabijou, kdo ví. Tak či tak, tady je to 83 vteřin, takže ano, krásný, já vím. Takže máme víc než času dost. Tady tohle popravíme, čau, ahoj. A tak, nasednem. Jasně. Bla. Jo, skvělý. V podstatě jsme tuhle loď namířili na naší domovskou základnu někde tady. A my už můžeme z toho vystoupit, vystoupit je takový silný slovo prostě. Tak, střelili jsme do okna a kově nás to vymrštilo do vesmíru. Tak, to je konec tutoriálu, tady máte ještě nějaké, kdo to programoval a tak dále, ale to my už vidět asi nepotřebujeme. Tak to byl tutoriál, teď se můžeme pustit asi do té klasické normální hry. Zde si vždycky vybíráte na začátku nějak jednu ze čtyř postav, já si vezmu už, kterou mám rozehranou, protože ji znám, vím jaký má equip a tak dále, stejně ty itemy vám na začátku nic moc neřeknou. Tak to je naše základna. Zde dole je nějaký shop, kde máme nejrůznější prostě pody, výbušniny, zbraně, gadgety a tak dále. S tím, že náš vlastní stage, kam si můžeme ukládat naše věci. Tak půjdeme si říct nějakou rovnou misi, která se bude tady. Základní rozdělení misí je easy, medium a hard, plus nějaké, které si postupně odmykáte osvobozování dalšího segmentu téhle mlhoviny. Tak, my si dáme na začátek něco snadného, dáme si asi médium. Zde vždycky máte nějaké info o té misi. Musíme ukrást nějaký stroj, který se jmenuje Cast Mark 1. A jasně. Když pustíme alarm, máme na to 57 vteřin. A
v podstatě to osvobození dalšího systému, který je vždycky znázorněno tady, tak bude jenom 94% než jinak, jelikož už tu postavu už mám nějak nahranou, lidi ji znají a už to není tak takové to osvobození, jako kdyby to byl úplnej nováček, ale už je to prostě zkušený bojovník, to právě asi tak nemá takovou value, hej. Takže jak musím si to dát, koukne se na gardy, gardi mají v podstatě paralyzující zbraň, která mě přímo nezabije, a tyhle ty silnější mají tu samou brokovnici a budou klíče, ale málo gardu, to bude v pohodě, to vezmem. Je to jenom médium, nic moc těžkýho by to nemělo být. Tak, co máme za equip? Já tu mám v podstatě na Angel, tak se jmenuje tahle postava, Longblade a rychlopalnou pistol s tlumičem. A tři swapry, které si vysvětlíme až ve hře, jak budou fungovat, jak fungujou. Tak, půjdem. A loď, kterou musíme ukrást onen přístroj, se nachází tady. Poletíme. Tak. Loď si pohybuje, ale není to až takový problém to nasměrovat, jelikož když to zabrzíme na max, tak loď se nezastaví, ale pohybuje se v relativní rychlosti vůči téhle lodi. Tak. Tak, ještě kousek. S tím, že tyhle ty pody, ono jich je víc druhů, například potom tam budou pody, do kterých vložně můžete narakvit do té lodi a část z ní zničit a tak dále a tak dále. Tak, a jsme tady. Tak, první co je důležité, když se naladíte, scoutnout si celou loď. Kam se musíme dostat? Semhle do tohohle segmentu, ukrást tam věci a zase zpátky do podu. S tím, že tyhle si svítící nesmysly jsou gardi a to by neměl být problém. Tak. Vezmem penízky. A já mám equiplay Longblade, takže by neměl být problém. Tohle vykucháme. Jeden dole. Jednoduchý, protože byl sám, žádný svět si nic. Teď jsem jde inteligentně druhej. A já se najde, počkám. A je to jenom médium, takže zatím nic moc těžkého, ani moc taktického. Tak, sebral jsem z něj klíč a odemkl jsem si další dveře. Tady už jich je víc, tady už by mohl být problém, ale řekněme, že bychom to mohli udělat trochu víc takticky. Takže já se přiblížím tady k dveřím, odemknu si je a použiju tady swapper, který v podstatě říká, že se můžu portnout kamkoliv v tomhle rozmezí tohoto kruhu, akorát musím mít volnou cestu, tudíž když by byly tyhle dveře zavřený, tak já se sem nedostanu, protože mi to blokuje cestu, ale takhle už můžu. A můžu se portnout rovnou sem a nemusel jsem je zabíjet. V podstatě jsem je obešel. A sakra. Chybí tu zámek. V podstatě potřebuji stejně zabít tohle cápka, který má klíč. A já se jinak nedostanu dál. Teoreticky bych mohl, když použiju swapper číslo 2, který v podstatě funguje na té bázi, že si s někým swapnu pozice, ale nemá to dostatečný range, takže taky nic moc. Mě napadlo, že bych se swapnul místo tohohle a toho druhého zabil. Počkej si. Tak něco, jdem ho klasicky zabít. Meh, chtěl jsem udělat něco taktického, ale tak proč jo taky. Tohle zabijem. S tímhle si swapnu pozici. A dojedu ho nožem. A vlastně ještě tohle musím zabít. Easy. Jo, spustil jsem alarm, protože jsem vydal zvuk, i když je to v podstatě pistol s tlumičem, má nějaký range, který tady v podstatě je slyšet. Ale tady kapitán loni mě slyšel, já mám 55 vteřin na dokončení mise, což není problém, jelikož tady stačí zabít cápka, který je v podstatě pilot a morse čau. A alarm se tím zruší a loď se jede v podstatě neznámo vesmírem, místo toho, aby dorazila do nějaký dokovací stanice, kde by mě zajmuli. Tak já se přepnu zpátky na Longblade a nastavím si tohle z toho stopání času. Hej, u medium misí je to asi jedno, u easy, jak by smet, ale u nějakých těžší misí tam budete stopovat ten čas permanentně. Tomu samozřejmě těžší gardy a těžší všechno. Tak to půjdem vystřelím. Tak já si hodím na třetí tady swapper, nebo já tomu říkám všemu swapper, jo, když to swapper jenom tohle, a portnu se za něj. S tím, že on na mě míří, ale ještě mám čas. Kulka mezi tím doletí, zabije tohodle a já
Jo, tenhle server v podstatě dělá to, že se můžu přemístit úplně kamkoliv, ale jenom na 2 vteřiny, pak se přemístí zpátky. Jo. Ukážem. Tak. Hop. Zbraň. Tak. Plesk, zabil jsem ho. A zase zpátky. Tohle je například skvělý, když se potřebuji dostat někam přes zeď, protože tenhle swapper se přemístějí úplně přes jakoukoliv zeď, bez jakéhokoliv omezení. A jelikož je loď úplně celá, no co jsme pojí, je vyvražděná, úplnej fakt osvoboditel, tak máme bezproblémový průchod a já potřebuji ten klíč, tady je na zdi v terminálu. Ten si vezmem a dojdem si bez problému už pro daný loot. Tak, výborně a teď už se můžeme asi fortnout. A nemůžem, sakryš. A tady už by se mohli. Jo, v rámci ušetření času. Tak. A jelikož jsme získali vše potřebné, můžeme se vrátit do naší domoviny a v podstatě onen loot odevzdat. Tak. Da-da-da-da. Super. Ah, super, tak odevzdáme, dostali jsme za to tyhle ty kapičky, to je v podstatě naše měna a osvobodili jsme část vesmíru. Vesmíru, mlhoviny přesněji. Ono v podstatě tady je nějaká strategická mapa, že osvobozujete postupně víc a víc téhle oblasti. Za každý osvobození něco máte, ať už jsou to nějaký nový itemy v shopu nebo nějaký ekonomický nárůst, blablabla, spousta věcí. No. Já, máme zde samozřejmě... Tak, jak jsem zmiňoval, máme tu nějaké 4 charaktery, za který můžeme hrát naraz. V podstatě já se teďka můžu jít a swapnout si za nějakého dalšího tady... Justin, kdo se jmenuje Justin, to je debilní jméno, ježiši, to jsou jména. No tak či tak, za jedno z nich 4 a Angel mi tady zůstane a můžu se k ní vrátit. Ale je důležité poznamenat, že každý má vlastní inventář, každý má vlastní peníze, že nespolupracujou nic. Takže jako je dobrý hrát za víc postav, protože jakmile vám umře, tak je tu permadev a jako jak musíte začínat znova a máte v podstatě jen to, co mají u sebe. Třeba tenhle by měl u sebe jenom tenhle stejný K-Cloner a Longblade, jinak nic jiného, ani peníze, takže tak. Ale my se necháme Angel a půjdeme zkusit nějakou těžší misi, například asi hard bychom mohli vzít. Jo, v rámci nějakých vánočních eventů můžete tady dávat dárky, což v podstatě můžete dát jakýkoliv svůj equip někomu jiným, kdo tu hru hraje taky. Nikdy. Tak. Máme zde 2 hard, dáme si tady tuhle třeba. O co jde cílem, my se musíme zajmout jistého, budeme říkat zločince, ať my nevypadáme jako ty zlí. A to znamená, že budeme potřebovat nějakou nesmrtící zbraň a ho chceme živého, nechápu proč, ale hej, proč ne. Další je zde, že budeme potřebovat. Jak to říct, nesmí zde být žádný další svědci, který by nás viděli. To znamená buď je zabít, anebo v podstatě nebýt absolutně viděni. A když vyvraždíte celou loď, kromě toho, koho máte unést, tak co si budeme povídat, to taky tak funguje. Alarm se spustí, jasně máme pak po spuštění alarmu, máme 69 vteřin. A jo, to bychom mohli dát. Co se tady týče, jasně, gardi mají gany a glitch dash, jo. Jakmile slyšej nějaký zvuk, nebo se jim něco nezdá, tak se na mě okamžitě portí. No to je super. Ale jo, proč ne, bude to těžší. Tak samozřejmě čím těžší mise, tím víc peněz a víc osvobozeného systému a blablabla. Tak jo, já budem potřebovat nějakou... Jo, ten hasák. Já se vezmu ze svého steše. Jakož bude těžší mise, já se vezmu asi K-Cloner a ten hasák, to by chtělo. No Longladu se ještě nechám. Asi nic víc nebudu zatím potřebovat, doufám. A nebo ne, já si vezmu ještě shield. A schovám si... No já si to vezmu všechno, já se fakt bojím docela. Tak jdeme na to. No jasně, lotě až na úplném konci tady mlhoviny, super. No jasně, tady nahoře máme beze svědků. To nebude až tak problém. Možná. Tak. Jo, většinou taky platí to, že čím těšíme se, tím je větší loď, což je fakt super. A kouká se mám tady na lodi. Tamhle. Nějaké mise jsou samozřejmě na čas už od té chvíle, když nastoupíte do podu. Kde vás tlačí prostě čas a nemáte, no řekněme, moc onoho času
na nějaký rozmýšlení. Tam už ta taktika vážně důležitá. Tady to myslím, že bude ještě v pohodě. Tak jo, jasně, úplně dole, přirozeně. Žádný svědci, to by taky neměl být problém. Tak jo, pojď. Mrtvou schovám, nikdo mě neviděl. Mám klíč číslo 1. Kudy bychom to vzali? Asi tudy má to bylo lepší. Zde v podstatě se je nějaký systém truhel, který vám dávají nějaký equip, nějaký itemy, nějaký gadgety, co by se mohli hodit, ale teďka řešit nebudem. Já bych potřeboval zabít tyhle ty tři, ale... Jen pojď nahoru, pojď to prozkoumat, taky jsem tu něco slyšel. Jeden dole, schováme ho semhle. Jo, když najdou tu mrtvolu, spustí alarm, což taky nic moc. Ne, já mám Vánoce, onde jsem jeli ten druhý bob. Vážně se jdou všichni tři to prozkoumat? To AIčko vypadá hrozně stupidně, ale ono je většinou normální, ale díky tomu, že mi došel do stova, došel klíč, jak si... Ale když mám plný inventář, tak si nevezmem nic. Ty tam zůstaň. A zabijem kapitána, takže alarm už je ten tam. Já nechci, já chci tu mrtvolu. A schovám jí semhle. Tohle bude snažší, než jsem myslel. A můžeme semhle. Tohle musíme capturenout. Ne zabít. On byl asi jako jak. OK, přepneme si na vraň. Tak. OK. Teď to nějak naplánovat pěkně. Jo, vezmu si Stealth Shield. Stealth Shield funguje tak, že si ho vezmem, equipnem a máčkujem v tomhle případě pravý čudlík. A tady tu černou stěnu nám v podstatě poskytuje neviditelnost, takže v tomhle úhlu mě neviděj. Takže... Ideální, on se na mě naportil, já ho potřebuji živýho, to je problém. A dobrý, mám ho. A mám dokonce živýho, který ho z ní mám vzít. A vezmu nejdřív tady tuhle, ne mrtvol, on je jenom omráčený, já totiž samozřejmě nezabijím. Ach jo. Hele, oni se za to můžou sami, neměl tam jít, jo, jako já jsem fakt samaritán a osvoboditel systému a celkově spasitel, úplný ježíš. Ach jo. Tak jo, a takže musíme dopravit do poru. Jo. Ano, fakt, tady jsem měl dost štěstí, že chodili na takový tak strašně stupidní pochůzky, jak jen mohli. A jdeme. Tohle necháme, když ho nemusíme. Ježiš, zase omráčit celou... Ne, necháme to bejt. Tak. Má. Položo. Tak, my máme oběť. Nikdo nás neviděl. Ne, počkat. Viděl. No, uvidíme. Teď nevím, jestli se svědectví počítá v podstatě do té kategorie, když ho jenom omráčíme. A sakra. No, aspoň si uvidíme, jaké to je selhat v misi. Tak schválně. Uznaj mi to, ale tady ho máte. Tak splnil jsem misi a všechno je naprosto v pořádku. Čekal jsem, že když jsem mě omráčil kladivem, že ale houkej, hele, hra mi to uznala, já jsem spokojený. Tak a tady bych to nejspíš i utnul. V podstatě jsem ukázal tady ty největší základy a revízy této hry, co nabízí, jak je moc taktická, no, co si budeme povídat. Na tom hardu mi to nahrálo samo, protože jsem měl stupidní gardy, ale ještě na těžších obtížnostech ty gardy mají štíty, mají armory, které jsou neproniknutelné, spolupracují. V tomhle případě ty mý poslední mise nejsou úplný kokoti a tak dále a tak dále. No, tak či tak, pokud se vám hra líbila, zanechte like, dejte odběr a popřípadě tohle video sdílejte. Tak zatím, čau.